Dobrý den, moje jméno je Michal Kos, já jsem generální ředitel společnosti Goldwell v České republice a na Slovensku. A odmala jsem velký sportovec, dělám celý život karate, běhám, jezdím na kole plavu a snažím se k tomu vést i své dvě dcery, které dělají odmala moderní gymnastiku. A o tom jsem právě oslovil projekt mé kamarádky Dany Tivisen, která za mnou přišla se skvělou myšlenkou, že by ráda oslavila své 40. narozeniny tím, že pomůže někomu, kdo neměl třeba takové štěstí jako děti v našem karate oddíle za mnou, se kterými cvičím, a rozhodla se vytvořit charitativní projekt Marionet, který právě pomáhá rodinám tělesně postižených dětí, které mají handicap pohybového aparátu. A mně se ta myšlenka moc zalíbila, rozhodl jsem se, že co to jenom půjde, tak tu myšlenku budeme podporovat. Ten projekt vyvrcholí vlastně druhý velkou charitativní kadeřnickou show, na kterou bych vás chtěl všechny tímto pozvat. Doufám, že se tam uvidíme, a pevně věřím, že to bude jenom začátek tohoto skvělého projektu. Mějte